50 stojí a 50, tak to můžete koupit. Jo. Takže, moje první hlídání Maggie. Moje první hlídání Maggie. Já jsem ještě, jsme s Gabčou zatím spolu jenom chodili a ještě jsme, ještě jako u mě nebydlela vůbec. No a jela do práce jednou, no ona teda chodila na brigádu a že si pohlídám Maggie. Byl to víkend, nějak ona chodila o víkendu normálně, tam kam chodí teďka pracovat, tam chodila na brigády a já si pohlídám Maggie, říkám jo jasný, v pohodě, že jo, já jsem zrovna nemocný, říkám co by se mohlo stát, ne, tak pohlídám Maggie, to zvládnu jak prd. No, no, přišel týpek, který, vlastně já bydlím v bytovce a jednou za čtvrt roku přijde vždycky frajer, který prostě napíše hlavní číslo, hlavní jakoby číslo vodoměru a to se počítá pak v celý bytovce, jakoby voda rozpočítáváme. Já říkám, když už přišel ten borec a obsal se to toho, tak já si oběhnu všech 6 bytů, co tady máme, což je fakt málo. A opíšu si od každého stav vodoměru, ať to prostě vím, jak to bude a jak to spočítám, že jo, pak jim akorát rozešlu, prostě už hotový ty hotový, už prostě částky, kdokoliv platí. No, no. Jenomže to jsem nečekal, že jak jsem byl nemocnej, tak jsem si zapomněl na stole prášky. A já jsem nevěděl, že Maggie prostě neví, že na stůl nesmí. Ona byla ještě tenkrát fakt štěně. A prostě to nějak to nedopadlo. No, každopádně byl jsem pryč asi 5 minut, maximálně 5 minut, a to možná ani ne, protože fakt jsem ty byty měl oběhlý rychle a dole to bylo s tím týpkem vyřešený, taky funny, celá v pohodě. Přišel jsem nahoru, ta spoušť, co tady byla. Balení kapesníčků papírových, to stovkový, tak to bylo roztrhaný po celém bytě a půlka z toho tak sežraná. Celý platíčko prášků, co jsem měl na stole, tak sežraný i s tím alobalem, byl tam jenom takový ten umělej, prostě ten, jak z toho vycvakáváš, že jo, ale ten alobal prostě zezadu, jak je takový ten divnej, tak to všechno prostě sežrala. A já teď jako, co mám dělat, že jo, prostě tyhle první hlídání, prostě psáne, že nám ji nechala. S klidným srdcem, jako ty vole, že prostě jo, jaký pohlídá, easy. A říká, do prdele, co já teďka budu dělat, viď? No tak mě nenapadlo nic jiného, než pofrem na Google, že jo, a najít nějakýho veterináře. Co mě prostě ten veterinář řekne, že mám udělat. Hej, ta veterinářka byla ostrá, ona mi řekla, hej, tak natoč nějakou teplou vodu, dej jí to do mističky, ať to rychle vypije, a pak prostě jenom odevří hubu, strčí prsty do krku a ona to vyzrací a bude to v pohodě. Tak jsem mi natočil tu vodu. Když jsem měl točil tu vodu, jak jsem odevřel, ona to vypila, odevřel jsem jí tu hubu, chtěl jsem jí strčit prsty do krku a ona mi normálně prokousla prst, tak říkal, no tak to asi nepůjde, protože Maggie mě prostě neznala ještě pořádně, takže mě ani neposlouchala, říkala, no tak to je v prdeli. Nic, tak tam volám, že to nepomohlo, že mě akorát pokousala, oni to taky zbalte prostě do auta a pojďte rychle sem, že jo, jak jsem jel rychle tam. No, vzali nás přednostně, upozorňuji vás, že na pohotovosti za psa jsem platil 300 korun jenom za to, že mě vůbec přijmuli a řekli mi dobrý den, Wolfíčku, tadyhle nám dejte Maggie. No, přišel jsem tam, ženská jako, ať ji teda hodím na ten stůl, no, tak jsem ji teda hodil jasně na ten stůl. Ať si ji prej podržím, že si ji podržím a že jako ji prostě jenom stříknou do huby nějakou sračku, dej injekci, mám to vyzrací a bude v pohodě. Ta nás tam pokousala mě znova a tu veterinářku taky. Říkám, do prdolo, já nevím prostě, co s ní mám dělat, jako s tím, s tou Maggie, prostě fakt jsem nevěděl, co mám dělat vůbec, ne, tvičete. No nic, no, tak ona jako, tak Wolfíčku, běžte si tadyhle za dveře prostě a ona si zavolala nějakýho zřízence, tam přišel, ej, vám říká tviče, tam přišel frajer, měl 2 metry v ramenou, takový obrovský, ne takovýho malinkýho pejska prostě. Jenom jsem viděl, jak jí tam zalehnul, co jí odevřela tu hubu, stříkla jí tam nějakou tu věc a ještě jí hodili nějakou tu injekci, že jo. A teďka si mě teda zavolali, že už to je jako hotový tohleto. A ať tam jdu za ní, prostě já ti uklidním, že teďka bude zvracet. Hej, to vyčete. Ona vyzvracela. Tenhle ten pejsek je prostě takhle veliký. Ten je takhle veliký, takže žaludek má jak lusk. Hej, ona vyzvracela 3 takovýhle hromady granulí. Takovýhle hromady prostě granulí ohrom. Ta na mě veterinářka na mě koukala, jako si se nedělám prdel, jestli toho psa trošku nepřekrmujem. Říkám, hej, já ji hlídám poprvé, já v tom nemám absolutně vůbec žádný prsty. Já vůbec nevím prostě, kolik jí toho dávaj, ne. No, tak jsme se dozvěděli, že teda Maggie překrmujem. Ona vyblila prostě asi 2 kila žrádla, prostě nechápu, jak ona to sežrala, kde to všechno měla, prostě to bylo neuvěřitelné. No, dali jí prášek, ještě nějaké na uklidnění, já jsem tam nechal asi tenkrát nějakých 1200 za to vypumpování toho žaludku v uvozovkách a tohleto. No a naložil jsem Maggie a jedu domů. A teďka jsem teda jako celý den jsem ležel, Maggie ležela vedle mě a jsem jí furt neuhladil, no megáčku, hodná, no malá, tohle to. Já jsem se tak bál tvičet, až přijede žena domů. A jsem nevěděl, jaký to mám říct. A to otevřela dveře. A já jenom ty, protože mám vždycky, když jsme otevřeli dveře, kdokoliv, tak Maggie prostě běží ke dveřím a vítá, že úplně, tohle to a tamhle to.
No a ona, prostě ty otevřela dveře a nic se nedělo, ne? Ona jako, co je? Kde je Maggie? Co se stalo Maggie? Kde je Maggie? A Maggie tam ležela, prostě úplně vykrekla, úplně mrtvá, ne? Říkám, what the fuck, no nic, no tak prostě Gabče přišla za mnou do obeva, jako říkám, no zlato, víš, já to, no, já jsem tady byl, teď jsem mi to celý vyprávil, že jo, a že mě si zdrala ty prášky, a Ježíši Maria, je v pohodě, začala jančit tohle to, a říkám, všechno je v cajku, že jo, vybombovali na tom, na veterině žaludek prostě, ukázal jsem mi ty papíry, a tak se tomu pak jenom zasmála ve finále, ale od té doby jsem jí pak asi měsíc nahlídal a vždycky dávala ke tchýni nebo jakoby ke svým mamce na hlídání, mě ji zatím pak nasvěřila až po nějaký době, když u mě bydlela. To bylo to docela funny, Twitch, to bylo to docela fakt funny. Bylo to docela hustý první hlídání, nečekal jsem, že to takhle dopadne a fakt jsem si říkal, že to bude jednoduchý. No, a to je tak asi všechno. No.